Vítejte u dalšího autocentrálu. Míříme do světa sýrů a taky vína, tedy do Francie. A k vínu a sýru neodmyslitelně patří i pohodlné křeslo, žádný stres, pohoda a pořádně se nechat pohoupat. Takže vytáhněte z lednice aspoň hermelína sklepmistra a usaďte se a nechejte se unášet ve stylu Citroenu C5 v provedení kombi. Tak to ještě čekám, že ty vytáhneš teďka spod stolu hradní svíci v krabici. Citroen. Už jen toto slovo ve vás musí probudit jistý komfort. Měkké sedačky, houpající se podvozek, nebo aspoň fantomase. C5 první generace je nástupcem Xantie a vyráběla se v letech 2001 až 2008, kdy nahradila druhá generace a v roce 2004 prodělala facelift. A to je náš dnešní případ. Je to adept z roku 2006 s 2-litrovým naftovým motorem o výkonu 100 kW a 6-stupňovou manuální převodovkou. C5 nabízí širokou škálu naftových i benzínových motorů. Je to vůz střední třídy, takže se tu s nějakým komfortem určitě počítá. Má vzduchokapalinový podvozek, který se nechá výškově nastavit, a to již elektronicky oproti Xantii. Ale není to tak, jak se kdysi říkalo, že když jedu po dálnici, tak auto pustím dolů kvůli nižšímu odporu. Ve všech upravených výškových režimech je rychlost omezena. Nabízí průměrný a očekávaný vnitřní prostor, včetně zavazadelníku, jen na zadních sedadlech je méně místa na nárty nohou. Už jenom po nasednutí do Citroenu C5 si připadáte opravdu pohodlně. Vlastně jako na gauči, ale na hodně příjemným gauči. Takže pro toho z vás, co chcete hlavně pohodlíčko a nepotřebujete kdo ví jaký jízdní vlastnosti, tak C5 bude rozhodně adept pro výběr. No ale tím komfort rozhodně nekončí. Zavřete dveře a slyšíte jenom takový příjemný ticho, vlastně jenom takový brumlání, drkotání naftového motoru, který nijak neruší, ta kabina je skvěle odlučněná a to na mě teda dělá dojem. A to se netýká jenom motoru, týká se to i podvozku, tak tady jednoznačně jdeme ve šlépějích tehdejší Xantie. Celkový motor působí velmi dobře, 136 koní v tomhle 2 litru dává poměrně slušný výkon, je to hezky zpřevodovan, takže na pohodlnou jízdu jednoznačně stačí. No a to, co je příjemný, že spotřeba, která je udávaná kolem 6 litrů na 100 km, tak skutečně je. S tou jsme v reálu jezdili, takže za mě tady palec hore. Když se trošku zabydlíte v interiéru, tak tady přijdou první rozpaky. Ne, že by byl špatný, to je asi ve stylu líbí, nelíbí. Mně vlastně se líbí, přijde mi takový jednoduchý. Tady možná v té spleti tlačítek, kterých je tady miliarda, to může být pro orientaci třeba pro někoho složitý, ale nic, co by mi vadilo. Jenom když se trošku zadíváte, tak si říkáte, není to náhodou Peugeot 407? Je. No a mít u auta střední třídy stejný panel s naprosto jinou automobilkou. A jakovej smutek, ale pro někoho drobnost. U čeho se ale zastavím a co mě vlastně děsí, tak to je klíček. Ten je doslova monstrózní, to se podívejte. A ten, když si pánové strčíte do kapsy, tak v rámci balení žen a dívek to může být zajímavý, protože jakmile ho tam dáte, tak okamžitě vypadáte jako Dalibor Janda. Žít jako kaskadér. A ještě jedna blbost, která se tady nese v interiéru Citroen C5, tak to jsou tyhle ty loketní opěrky. Dvě se většinou používají jenom u těch nákladňáků. Tady je to taky, jo, dobrý, je to pohodlný, akorát je potřeba počítat s tím, že málo která opěrka vám bude fungovat pořád. Oni prostě moc dlouho nevydrží. Jinak ale tohle auto vypadá vlastně velmi slibně a dokážu si představit to rodinný pohodlíčko pro celou familii extra v této kombíkové verzi, která má rozhodně dostačující kufr. Nikam to nebudete valit, tady třeba v tomhle případě jakýhosi esíčka, to samozřejmě toho nebudete pálit s pocitem, že jste kdo ví jaký zběsilec. Je to prostě velmi příjemná houpačka a když jsme u té houpačky, tak nejzásadnější věc tohle auta je vzduchovej podvozek. Má to spoustu výhod z hlediska poruchovosti, možná i pár nevýhod, ale v případě, že třeba tak jako my tady potkáte příčný práh, je nádherný, že o něm ani nevíte. Zkrátka jedete a ten vzduchový podvozek, to je jak žehlička, to jenom prostě přežehlíte, šup, ani nevíte, že tam něco bylo, zase si jedete a jedete dál.
To je fakt zábava, ale to je hrozně, hrozně příjemné, žádný drkotání, nic takového. No a když potom přijde třeba štěrkovka a trošku rozbořená silnice, tak jako tady, jakási polňačka, nemáme žádný problém. Tady jsou dvě tlačítka, podvozek nahoru, podvozek dolů. Šup, šup, šup. A tady se mi ukazuje, že teď to auto jede vzhůru a stává se v uvozovkách, opravdu v uvozovkách, takovým offroadáčkem. Ale krásný je, že i kdyby tam byl větší kámen, nic neseberete podvozkem, to auto se krásně plynule a poměrně i rychle zvedne až nahoru. Celkově má ten podvozek 4 polohy tohohle zvedání, ať už snížit, anebo nahoru. No a pak můžete vyrážet a nic vás netrápí. Až do 40 km v hodině vám to bude držet v té vyšší světlé výšce a vy můžete vymetat i takovýhle bláznivý polňačky, třeba někam na chatu, nebo na ryby, nebo za holkama do lesíku. Doufám, že se nedívá žena. Já už sedím na pevném gauči, a co ty, ještě se houpeš? Tak lehce bych řekl ještě, ale zas námořskou nemoc to není, takže v pohodě. Ale člověče, musím říct, že nevím, jestli stárnu, nebo senilním, ale mně se to fakt líbilo. Pěkně, no jo. Bylo to krásné. Akorát jsem zmiňoval zápory vzduchového podvozku, který to všechno vlastně dělá, tak co tam máme? No, k podvozku předchozí generace, to je Xantie teda, tak ta na to trpěla ještě relativně víc, ale tady už se dušilo, že ten podvozek je daleko spolehlivější a z výroby na něj dávali 5 let záruku nebo 200 000 km, vlastně dvojnásobnou záruku než na celý auto. Což teda obojí má za sebou a pořád to funguje. No, tak to víc dodat. No výborně, no a další zápory Citroenu? C5, abych teda, jo, pro milovníky Citroenu, rozumíte, jako žádná navážka do vás. Elektronika v interiéru, klasika, páčky blinkrů, pořád to neodstranili, furt to padá, bliká jak chce, občas se rozsvítí kontrolky, který nemají a přitom to funguje. Nějaká netěsnost provozních kapalin, ale jinak motor jezdí, drží, úsporný, silný, jede to. No a když budeme teda šát po konkurentech, tak co tam máme v kategoriích? Přímý konkurent Peugeot 407, Ford Mondeo nebo Toyota Avensis. Tak 407 ta je trošku i v tom interiéru, to už jsme tam zmiňovali, tak to není ani konkurent, to je sestra v podstatě. No tak jdeme bodovat. Jiřane, Citroen C5 za tebe. Já nejsem úplně milovník těch houpavých aut, já mám radši takový pevnější, tuší, takže dám 7 bodů, ale kdybych měl rád to křeslo, tak asi půjdu vejš. Mám to vlastně stejně jako ty, ale říkám si, že vlastně tohle auto je v té kategorii těch lidí, kteří to mají rádi, takový unikátní. Takže za mě dávám 8 a skoro bych se i tak jako lehce sápal po 9. To přiznávám. No? No a ještě jeden bonus pro vás na závěr, krásnej. To, co jsem objevil na této ojetině, to je neskutečný systém, který se používá teda až v posledních letech, ale tohle auto z roku 2006 už ho má zavírání kufru tlačítkem. I když ho nemá. No, ale můžete si domyslet, hele, tady tlačítko a už to jede. No, tlačítko bez tlačítka. No dobře, tak jsou trošku unavený ty spěry, no. Ne, nepomlouvej to, to je machrovina. Jo, tak to jo. Kompletní kartu tohohle auta najdete na www.autocentral.cz. Fotky, cena, všechno, lidi to znáte. Tak příště!